Не праскла сам вас. Ви самі ліпі. Si to zjednodušujete. Ale já jsem to nebyl. Musíte si najít jiného viníka. Já už jsem toho viníka našel. Jednoduše jste to vy a teď mi dejte pokoj, jo? Vůbec jsem vám nemusela pomáhat. Vy jste mě do tohohle podniku dostala, dámo. No, kdybych tohle tušila, to si vykládejte někomu jinému, prosím vás. Co smetnul jsem mi mikrofon a já jsem vám na to skočil. To jsem mohla čekat. Jsem naivní blbec, já vím. Ale jedno vám slibuju, já na to přijdu, proč jste to udělala. A pak se vám může stát, že si to odsedíte. Tak a tady bydlím. Moc si o sobě myslíte, že jo? Trochu o sobě pochybovat by vám slušel. Já jsem to nebyla, tak to konečně pochopte vy, Superpoldo. Superpoldo. To jsem si ale vysloužil. Zatracená ženská zase v tom lítám. A co s ní teď, Kriste Ježíš? Mohu vás pozvat někam na drink? Love is like a loser's game. I'll never play again. I'm through with love forever. Mám vám prozradit tajemství? Nesmíte to ale nikomu říct. Jsem jenom slabá žena. I'm still missing you. No, díky bohu. Broken heroes and fallen angels. Broken dreams are hard as stone. Chtěl byste mě ochraňovat? Chtěl byste být mým velkým ochráncem? Jasně. Já vás ochráním. How much have I sacrificed? My heart aches deep inside. In the name of love, girl. And how much time and loneliness I traded for a kiss. It's raining in my heart, babe. Yes, it's true. I'm still missing you. Broken heroes and fallen angels. Broken dreams and hard stone. There's no snow. Co to se mnou je? Ajaj. Co je?
Ty toho moc nevydržíš, viď? A ty? Já žádný problém nemám. Jsem úplně fit. Pane bože. Kdo mě to slíknul? Hádej. Ty vážně nevíš? Ne. Bože. Co jste se mnou ještě dělal? Co jsi dělal, hochu, ty se mnou? To já vůbec nevím. Teda já už si to fakt nepamatuju. Řekni mi, prosím tě, jasně, co se stalo? Co pak by se mělo stát? No to já právě nevím, já mám okno. Nemůžu si na nic vzpomenout. To bych se vlastně měla urazit, ne? Co mám dělat? Je mi to líto. Co? Ale nic, no tak jsme spolu. Tak na rovinu, spali jsme spolu, ano nebo ne? Co? Co se, Hergot, ptám, že tě to je jedno. Stejně musím do služby. Ježíš Kriste, já musím jít sloužit. Kamarádi čekají, tak honem nebo ještě přijdu pozdě. Já nechci přijít pozdě. Koupelna je dole. Já doufám, že jste nezneužila situace, protože to bych pak musel posuzovat jako trestný čin. Znásilnění veřejného činitele, rozumíte? A musel bych vás zatknout, jasný? Ale obléknout se umíš sám, ano?